poslední zápas v hale Pohárka pro kalendářní rok 2022 tak končí vítězstvím domácích Rysů. Tady však sledujeme rekapitulaci jednotlivých branek. Nejprve v čase 34:15 to byl Lukáš Adámek, který se po téhle dorážce dokázal prosadit a otevřel gólový výčet tohoto zápasu. Netrvalo to ani dvě minuty, po 67 vteřinách se hosté radovali znovu. V čase 35:22 to byl Tomáš Doležal, který překonal Vojtěcha Mokrého. Poté už ale začali úřadovat domácí. Nejprve Oskar Haas v posledních třech minutách druhé třetiny, který takhle dokázal využít dobré pozice z úhlu a otevřené klece. A rázem to byli domácí, kteří byli právě ve vedení. Skóre se ale měnilo znovu až v třetí třetině. Byl to Michal Hotěk, který zde po téhle individuální akci dokázal odrazit nejenom dotírajícího beka, ale i kotouč za záda Michala Postavy. No a tady pak sledujeme i vůbec poslední úspěšný nájezd domácích Rysů a Vlastimila Dostálka, který opět dokázal obrat svůj bývalý tým o body. Výborně umístěná střela k pravé tyči, no a pak nezbývalo nic jiného domácím Rysům, než oslavovat poslední domácí výhru v kalendářním roce 2022, když po nájezdech dokázali zdolat HC Zubr Přerov výsledkem 3-2.